chegamos ao Spa Design. Milka, Milka. Auschwitz! Auschwitz, Milka! Budeš tam část čarové, části ženský, jo? No, pak se na to podíváš, řekneš, že jsi dobrý. Ještě to jenom jednou. Takhle se přeju parou. Koukni se na to. Tak stále bych to se bude zaklonit, jak to vidím. Takže dáme předek, víc to předu tu hlavu. Vždycky se vyprsíš a hlavně do záklonu. No, právě tak. Takže se si, jo? Tady hodí žurka, to je uštích. Počkej. Ale to trochu se... Ano. Dobrý, jo. Skvělý. To je jako focený před česnou. Kruta.
Jako focen před standarda. Jo, dobrý. Počkej. Kontrola, kontrola, ukáž. Co? Ukáž, no ukáž. Jak to dopadlo? Tu fotku. No. Počkej, počkej. No, ty. Je tam jak při přísaze. Jako za mladé, za starých časů.